ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 48, 51, 24, 61, 77, 32, 54, 38, 8, 4, 10, 50, 44, 31, 35, 47, 26, 28, 67 a číslo 37. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 4, 4, 4, 1 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.